Odjíždíme z Hue a cílem dnešního dne už je Laos. Zastavujeme u kostela, který měl tu smůlu, že stál v demilitarizačním pásmu u bývalé hranice jižního a severního Vietnamu a za války jej bombardovali jak Američané, tak Vietnamci. Tvar domu ve Vietnamu je důsledkem daně počítané z metrů zastavěných kolem cesty a zákazu staveb víc než dvoupodlažních. Předpisy už se dávno změnily, ale tento způsob výstavby domů se stal tradičním. Zastavili jsme se i v jedné ze škol, kterou nám po dlouhém telefonování s nadřízenými orgány si dovolili i prohlédnout. Vzdělání ve Vietnamu je tradičně prestižní. Rodiče si přejí, aby děti měly lepší život a vědí, že hlavní způsob, jak toho dosáhnout, je vzdělání. Dodnes však základní vzdělání nezasahuje veškeré vrstvy obyvatelstva. Nejhorší situace je v horských oblastech, kde žijí národnostní menšiny. Tyhle děti neabsolvují někdy ani 5 let povinné školní docházky. Na vesnicích v zemědělských oblastech je děti absolvují, ale různé kvality a zastížených podmínek dosahují navazujícího nižšího středoškolského vzdělání, to je 6. až 9. třída. Dosažení vyššího středoškolského vzdělání lze víceméně předpokládat pouze u městských dětí. Hlavní důvody jsou ekonomické. Ačkoliv je školství dotované státem, rodiny musí do vzdělání investovat velký finanční obnos formou různých poplatků, nákupem učebnic, dojížděním, doučováním. Vedle toho u rodin s hlavní obživou zemědělství se brzy stávají děti nepostradatelnou pomocnou silou pro obživu rodiny. Tak je to určitě u dětí z horského kmene Van Kyu, v jejichž vesnici jsme se zastavili před příjezdem na laoské hranice. Na vietnamské hranici jsme opustili autobus i z kufry, přetrpěli mašinérii úředního šimla kvůli jedinému razítku a pěšky přišli do Laosu.